Strana 53, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypočítejte povrch kvádru v požadovaných jednotkách. Tak zadání kvádr o délkách hran 4 cm, 2 cm a 17 cm. Tak tohle si potřebuji alespoň představit, tak já si takový kvádr načrtnu. Já začnu tady s tou nejdelší hranou, takhle, to by mohlo být 17 cm. Teďka tohle dám takhle nahoru, 4 cm. Dodělám tu stěnu, takhle to promítnu dozadu, zbývá mi tady 2 cm. Tak, už si dovedeme to představit. Teďka trošku ty vnitřní. Tak, výborně. No a abych mohl počítat povrch kvádru, musím znát obsahy jednotlivých stěn. A vím, že jsou tam tři dvojice proti lehlých stěn. Takže začneme S1. Tak, to je ta přední a zadní rozměry. 17x4. Ty centimetry tam sát nebudu. S2, to vemu ty z boku, tady, takže tohle ta výška je i tady 4 cm, 2x4 a S3 ze spoda a z vrchu, takže to je 17x2, takhle, takhle, jo. 17 x 2. Vypočítám. Jojda. 40 plus 28. 68. 8 a to je 34. Tak a můžu jít do vzorečku. S rovná se 2 krát ty součty S1, S2 plus S3. Dosadíme S rovná se 2 krát 68 plus 8 plus 30. 4, S rovná se 2 krát 60 plus 30, 90 a teď ty jednotky 8, 16 a 4 to je 20, 90 plus 20, 110. S rovná se dvakrát 110, 220, čeho? 220 cm čtverečních. Tak, podívám se na řešení. Ano, počítal jsem tady, uváděl jednotky. Když máte v sešitě hodně místa, klidně tam ty jednotky pište. Nezapomínejte rozlišovat centimetry a centimetry čtverečné. No a dospěli jsme ke stejnému závěru, výsledku. Tak jdeme na další. Kvádr o délkách hran. 9 dm, 8 dm, 7 dm. Tak. Ne každý může umět si načrtnout ten kvádr, ale je jasné, že my pro výpočet těch jednotlivých stěn v podstatě potřebujeme kombinace. Takže 9 x 8, to je jedna dvojice stěn, 8 krát 7. No a teďka ještě 9 krát 7. Tak, máte pěkný základ, vypočítejte, dosaďte do toho vzorečku o povrchu kvádru. No a až to budete mít, tak si zase video puste a zkontrolujeme si, porovnáme si svá řešení. Jdeme na to, máte vypočítáno, tak řešeníčko, 9 x 8, 72, 9 x 7, 63, tady to mají tady až, 8 x 7, 56, dosadili jste do vzorečku dvakrát, ta závorka dohromady 382, pozor, počítali jste v decimetrech, takže decimetrů čtverečných, tak tady jsem vám trochu pomohl, ale tady už vám nepomohu. Takže přerušte video, vypočítejte, až to budete mít, tak se zase vrátíme k řešení. Vypočítáno. Možná, že i hned na začátku jste si uvědomili, že tady nemáte stejné jednotky. Takže jste jeden decimetr převedli na centimetry 10. Centimetrů. No a teďka S1 rovná se 20 krát 10, S2 10 krát 3, S3 20 krát 3. To byl základ a tady už je řešení. Ano, taky převedli na centimetry, dosadili jste a celkem 580 cm čtverečných. Takže jsme se zdokonalili ve výpočtu povrchu kvádru, no a už nám k zadání stačí jenom takovéhle písemné zadání.